pondělí 3. června se od 17 hodin konala v centru Jana 23. v Hlinsku slavnostní bohoslužba na poděkování při příležitosti 13. výročí jeho otevření. Skutečně za co děkovat. Za ty roky se podařilo udělat mnoho práce a přinést spoustu radostí a ponaučení návštěvníkům napříč generacemi. Centrum Jana 23. již od svého založení v roce 2006 vítá malé i větší návštěvníky, každého v něm čeká něco zajímavého. Je to krásných 13 let života od srdce odvedené práce dobrých přátel, služby i vděčnosti všech, kteří v centru čerpají podporu pro své každodenní starosti, ale při setkání se zde dělí i o radosti a nachází zde poučení. Mnoho práce pro všechny generace, počínaje dětmi a konče seniory, je za přáteli, kteří společně a užitečně naplňují volný čas menším i větším. Také pomáhají navázat přátelství jak v kurzech, ať už počítačových, výtvarných nebo mnoha dalších, tak při jednotlivých akcích, jmenujme třeba uspávání nebo probouzení skřítků, koncerty ke Dni matek, nebo při jedinečných představeních, přednáškách a dalších volnočasových aktivitách. Přátelé z centra cítí vděčnost hlinecké veřejnosti a zároveň děkují za podporu městu Hlinsku a všem dobrodincům. Na letošní setkání u příležitosti založení centra přijal pozvání generální vikář diecéze Hradec Králové, monsignor Jan Paseka, a přítomen byl i páter Martin Lanži, děkan z Broumova, zakladatel centra Jana 23. Mše svatá pro širokou veřejnost se uskutečnila v pondělí 3. června v 17 hodin. Hlavním celebrantem byl monsignor Jan Paseka, koncelebroval páter Martin Lanži. Po bohoslužbě následovalo krátké posezení s drobným občerstvením. Na další setkávání v centru Jana 23. se těší Luduška Pavlišová spolu s přáteli z centra.